A tak je tomu i dnes. Název je historické označení pro první etapu vývoje rockové hudby. Významným představitelem byl třeba Elvis Presley. Ty vole, to není možný. Tomáši, někomu se to může líbit. No jo, furt, tanec kombinuje jazz, country, lidovou hudbu, no prostě jazz. Tanec je dynamicky se rozvíjejícím sportem a je určen pro všechny věkové kategorie, od nejmenších až po ty dříve narozené. Tak a teď již určitě víte a se dozvědět na správnou odpověď. Musíš. Já taky nechci. Nechci. Využij nápověd. Výborně, je to rock and roll. Dobře, to je těžký ty provazovačky pod nohama. Tak jako